Čaute lidi, čaute. Máme takové krátké video dneska pro vás a musíme se vám taky pochlubit, protože jsme byli nominováni do Czech Blog Awards, to znamená, každý to určitě zná, je to prostě taková anketa nebo soutěž, je tam více těch kategorií, o nejlepšího videoblogera roku, videoblogerku roku a tak dále. Jsme z toho byli trošku v šoku, že jako ani jsme nějak to neuvědomili. Přesně. Že... Byli jsme vlastně nominováni mezi 55 jakoby youtuberů v České republice, což je úplně masakr. Takže vám to chceme říct a chceme vás hlavně poprosit, abyste nám dali hlas. Doopravdy to pro nás hodně znamená. Chceme vás strašně moc poprosit o hlas. Je to velmi jednoduché. Já vám řeknu teďka, jak to vlastně máte udělat. Dole pod videem v komentářích je odkaz, na který kliknete. A já vám to takhle ukážu, možná asi tady blíže. Takhle. Na který kliknete. A najde vám tady taková stránka, pokud budete na mobilu, tak taková stránka, pokud budete na počítači, tak to vypadá úplně skoro stejně. A kliknete na hlasuj. Tady kliknete a vlastně dostanete se na stránku, kde bude jméno, příjmení na vyplnění, vlastně vaše, váš e-mail, vaše telefonní číslo. Ale nesmíte to potom zapravovat, potvrdit v mailu. Určitě, to ještě řeknu. Je tady vlastně i to telefonní číslo. Proč? Protože kdo bude hlasovat, tak i z těch hlasujících se bude losovat a můžete třeba vyhrát nějakou cenu. Je tam něco okolo 5000, nějaká cena, nevím úplně přesně teďka, ale je tam nějaká cena prostě pro fanoušky, kteří budou hlasovat, tak můžou vyhrát nějakou cenu za to, že dali hlas. Takže teďka ještě, jak říkala Evča, jak vám dáte ten hlas, tak je strašně důležité, přijde vám do e-mailu takový potvrzující e-mail. Přesně tak. A vy ten e-mail musíte otevřít a ten hlas v tom e-mailu potvrdit. To znamená, že ten e-mail otevřete, bude tam děkujeme za hlasování, prosím potvrďte hlas. Vy na to potvrzení kliknete v tom e-mailu a teprve potom ten hlas bude vlastně počítat. Pokud nepotvrdíte ten e-mail, tak ten hlas se počítat nebude, takže na to nezapomeňte. No a to je mají trošku složitější. Je to proto, aby prostě lidi nedělali více hlasů třeba nějakým způsobem. No, já vím. Takže moc vás prosíme a každopádně ještě jedna věc, pokud nám dáte hlas, moc vám předem děkujeme a chtěli bychom, aby vy jste tady tohleto video sdíleli, abyste řekli svým kamarádům, kamarádkám, babičkám, dědečkám, dědečkům, maminkám, tatínkům, aby nám taky poslali hlas prostě, protože nám to udělá strašnou radost. Tak jo, tak to bude asi tak všechno. Máš k tomu ještě něco? Já asi ne, teda. No, jako nechceme vás samozřejmě do ničeho nutit. Určitě ne. Prostě, abyste si neřekli, že tady jako děláme nějaké... Že škebráme tady o nějaké hlasy. Škebráme o hlasy, přesně tak, aby prostě... Ale tak řekli jsme si, že když ty fanoušky máme, takže vás o to poprosíme prostě. Jestli nás podpoříte, no. Nám je jasné, že určitě jako první místo nevyhrajeme ani... Ale co ty víš, třeba jo. Takže... ne, jako první nebudeme. Ale prostě, když to člověk neskusí, tak... Oni nás překvapilo, hlavně, že jsme nás tam vybrali jako mezi nějakých těch top... 55. 55, no. Že jsme to ani vlastně nějak jako nesledovali ani nic. A pak jednoho dne vlastně na Instagramu jsme zjistili, že jsme teda jako byli nominovaní a... Jo, protože to... nám to napsal vlastně jeden fanoušek. Já jsem tady seděla a bychom, ty vole, nám to napsal... že jsme byli nominovaní. Nám to napsal jeden fanoušek, Tom. Čau Tome, zdravím tě a díky. A shodou okolností mi to potom napsalo více ještě dalších fanoušků, že nás taky nominovali, tak to mě překvapilo, takže všem moc děkujeme teda za nominaci a vlastně děkujeme i Czech Blog Awards, že nás nominovali, protože jsme museli projít vlastně tou porotou, která vlastně, která rozhodla o tom. Protože třeba známější youtuberů než jsme my a ti tam třeba jakože nebyli. Ti tam třeba nejsou, jakoby, jo. Jsou tam vedle nás jména. Jako takže máme takovou jakoby radost, že prostě děláme něco originálního, že se po nikom prostě neopičíme. Doufejme teda, že si prostě jedeme to svoje, prostě na nic si nehrajeme a... Děláme to, co nás baví prostě. A ještě nás strašně jakoby těší to, že jsme tam vedle jmén jako je Gogo, Kovy, Šupaholik Nikol, prostě Pedro a takových prostě YouTuberů. Člověk si to ani nechtěl jakoby tak nějak...
Já nevím, já jsem to třeba brala úplně tak jako, že jsem si to nepřipouštila, že jsme třeba nějací jakoby známí už, jo? Prostě takové, normálně natáčíme videa, prostě no. To dává někdo na YouTube a no. Prostě kdo chce, tak se na to podívá. Ale ty jo, wow, jako jak natočíme a všichni, jak mi tam píšete a všechno, tak... Je to šílené, no. Je to masa to docela, no, že se to člověku nechce ani věřit, jako. A já vždycky jsem taková, jako si říkám, ježmara, kdo to bude sledovat a takové. Ale prostě úplně teďka jsem do toho taková zažraná, protože už vás nechci zklamat, jakoby prostě fanoušky no, a jasně, faninky no, jasně, a no. Prostě... A protože prostě jde vidět, že jakoby to, co děláme, takže to ty naše fanoušky baví. Právě. Že nám ti fanoušci píšou, no. Že je to baví, že jim zlepšíme náladu, že se těší na naše videa, že když mají smutnou náladu, že je potěšíme a to je právě bomba. Já musím přiznat, že jakoby z začátku, když jsme tak jako to, tak jsem to tak jakoby nebrala až tak vážně, jo. Jsem si říkala, tak jako brás, že jako úplně tak jako... Nějak ani nebavilo nebo něco, ale teďko fakt vidím, jak prostě jsou na to prostě super ohlasy a prostě jak ta komunikace s těma s váma, prostě s fanouškama je, tak mě to úplně tak jako prostě motivuje a jsem za to ráda strašně. No tak samozřejmě ty začátky byly taky jiné, že jo, takové, teď my jsme no, se taky hledali nějakou dobu taky, jako, a našli jsme se prostě no, v těch vlozích. Že tady tohle, to mě právě jako už jako hrozně baví, no. Tak. Takže jo, tak nebudeme to moc dlouho obkecávat, prostě my vás teda prosíme o ty hlasy, každopádně pod videem dole máte odkaz, na který stačí kliknout a vlastně dát tam ten hlas a potvrdit ten e-mail, potvrdit ten hlas v e-mailu, to je strašně důležité. Potom, jak nám dáte hlas, jděte do e-mailu a ten hlas ještě potvrdíte v tom e-mailu, tam bude takový odkaz, potvrdit hlas, na to kliknete a je to hotovo. Každopádně ještě to sdílejte svým kamarádům, kamarádkám, jak jsem řekl, celé rodině, budeme moc rádi za každý hlas. A kdo nám ten hlas dá, tak nám klidně napište do komentáře, že jste nám poslali hlas, nebo komu jste to ještě poslali. Jestli si to teda zasloužíme. Jo, napište nám do komentáře, kdo nám dal hlas, komu jste to poslali, kam jste to nazdíleli a my vám budeme samozřejmě tam děkovat, samozřejmě všem, kdo nám ten hlas dal, každému poděkujeme. Tak jo, to bude všechno, my si jdeme dát něco na večeru, já jdu přiložit tady do krbu, protože mi už trošičku vyhasína a vidíme se u dalšího videa, u dalšího vlogu a jste skvělí, nejlepší. Čau.